Velký D jede. Jeho práce je důležitá. Není to jako vést živé kusy na jatka nebo mrtvé kusy z jatek do řeznictví. Je důležitá. On vozí lidi. Ti jsou přeci důležití. A tak i práce velkýho D. Musí být přesnej a jet podle plánu toho nejvyššího šéfa, který je milosrdnej ve svý nemilosrdnosti. D rád jezdí dálky. Někdy je poslán do hor a cestou má jen pár zastávek. D rád ale jezdí i do města. Je to dobrá trasa. Nabere pár zesnulých a vrací se na boží depo. Dalo by se říct, že D je smrťák s vytuněnou kosou, ale on je jen převozník. Nikoho kosou ani kapotou nekosí. D jen zastaví svůj kamion, který má právě tolik koců, kolik potřebuje, a ve správný čas na správném místě naloží kus. Dalo by se říct, že D je jako Cháron, ale on nevozí zesnulé do podsvětí, on je vozí na boží depo. Velkýmu D nenáleží soud, proto nesoudí a je mu jedno, jaký kus nakládá, je mu jedno, jak starý nebo jalovej je, kolik materiálu po něm zůstalo, kolik krásy pobral nebo ne, jak úspěšný byl nebo nebyl. Nepodivuje se nad tím, proč zrovna toho či toho veze. D dělá svoji práci a dělá ji dobře. Prostě bere kus, co má v božím pláně od velkýho šéfa. Kus, který dodělal svý poslední hovno. Kus, který si trpký manželství zpestřoval s kamarádkou v obětí. Kus, co si povídal ve vinárně o tom, jak jsou v práci všichni debilní a že v úterý jde na nový nehty. Občas přemýšlí, jaký by to bylo, kdyby na něj doma čekala nějaká Anka a jestli by mu dokázala být věrná. Kdyby byl dlouho na cestách a jestli by ho vůbec nějaká chtěla, když dělá takovou práci. Jestli by se mu líbila drobnější, nebo spíš pěkně baculatá, jestli by voněla po kytkách, nebo spíš po koních. Jestli by chtěl radši ráznější, nebo takovou něžnou a bláznivou, co tancuje v dešti. Kdyby nějaký touhy měl a mohl cítit, jaký to všechno je. Slyší prapodivná, však podivuhodná zvířata vít. Vítaj ho a jejich píseň zní jako přístroj, který hlídá lidské srdce a dělá pí, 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 pí. Wow, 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 je to znamení, že najíždí na onu cestu, která je lemovaná obřími donuty a vším možným, co velký D slýchává, když na své poslední cestě nebožtík zpytuje svědomí před duhovým zrcadlem. Mezi planetama a dimenzema a šéf ví čím se mu zhmotňují jeho myšlenky a tvoří iluzi světa, který by jí chtěl, kdyby ho mohl jako člověk uchopit. Předává svoje kusy do rukou nejvyššího šéfa a předává službu zrzavýmu K. Ooh.